Já jsem moc rád, že dneska došlo konečně k tomu, že otvíráme stanici rychlé záchranné zdravotní služby Středočeského kraje v našem městě v Benátkách nad Jizerou. Předělali jsme kvůli tomu prostory, které dříve sloužily městskému kamerovému systému. Ten zde zůstává, ale upravili jsme ty prostory ještě tak, aby se sem vešli záchranáři ze záchranné služby Středočeského kraje. My, když jsme s panem starostou na tohle téma hovořili někdy zhruba před rokem, tak jsme vlastně zjistili, že o výjezdovém stanovišti záchranky v Benátkách nad Jizerou se mluvilo už před 14 lety. Před 14 lety ta myšlenka někde vznikla a někde zapadla. A já jsem rád, že jsme ji během jednoho roku dokázali přivést v život v toto krásné stanoviště. S trochou emocí musím říct, že mám upřímnou radost za to, že se nám podařilo toto stanoviště otevřít, protože pro občany Benátek a okolí Benátek to znamená to, že když se dostanou do, řekněme, nedej bože, nebo nikdo jim to nepřeje život ohrožujícího stavu, tak ta sanitka dorazí za několik málo minut. Benátky je plnohodnotné město ve Středočeském kraji a já jsem rád, že se nám tady daří rozvíjet investice společné s městem, což je teda příklad tohoto výjezdového stanoviště nebo samostatné Středočeského kraje. V naší gesci, co se týká zdravotnictví, tak vlastně my jsme tady otevírali společně s městem polikliniku a společně s oblastní nemocnicí Mladá Boleslav. A já bych rád, abychom toto stanoviště do budoucna přesunuli do dalšího nového provozu. Od myšlenky k realizace uplynulo skutečně měsíce, nikoliv roky. Tak si myslím, že by ta státní veřejná správa měla fungovat. A na straně jedné tedy musím velmi poděkovat a opravdu se skláním před rychlostí a aktivitou vedení záchranky Středočeské. Stejně tak musím tady na tom místě poděkovat pracovníkům, zaměstnancům města Benátky nad Jizerou, kteří jim byli v tomto partnery a tu budovu, která vlastně k tomuto účelu nebyla vůbec v původně přemýšlena, tak ji za tu krátkou dobu do té podoby, kterou si záchranná služba vymínila, dokázali přestavět.